Pátý zájemný souboj havířovských a karvinských hokejistů o body ve druhé hokejové lize skupině Východ, tentokrát na karvinském ledě v rámci 31. kola, přinesl opět kvalitní a vyrovnaný hokej. Byli to nejdříve domácí, kteří otevřeli v 7. minutě skóre, aby v zápětí ještě v té samé minutě havířovský Vít Stránský srovnal na 1-1. Hrálo se rychle, šance se střídali na obou stranách, ale byli to opět domácí, kteří měnili v 16. minutě skóre 2-1 pro Karvinou. Stejný obraz hry přinesla i druhá třetina. Hosté se snažili vyrovnat. Několik stovek jejich příznivců je neunavně povzbuzovalo, ale vyrovnání se nekonalo. Naopak, byli to opět domácí, kteří dokonce ve vlastním oslabení v 28. minutě zvýšili na 3-1. Netrvalo ovšem dlouho a hokejistům AZ-u se podařilo vsítit kontaktní gól. Po ose Kanko Najdek doputoval puk až k Hegegimu, který zavěsil do odkryté branky 3-2. Stačilo pouhých 27 vteřin a bylo srovnáno 3-3. To pro změnu opět do prázdné brány po akci Říčka Haas se z gólu radoval Martin Kasperlík. Ten mohl později ještě úplně otočit skóre a upravit na 4-3 pro hosty, ale nepodařilo se a tak po dvou třetinách byl stav 3-3. Ve třetí třetině opět po šancích na obou stranách to byli domácí, kteří 7 minut před koncem se ujali vedení. V závěru hráli havířovští bez brankáře a místo nich se radovali ještě jednou domácí. Zhrnuto HC Baník Karviná AZ Havířov 5-3.